budete na filmovém festivalu v Třeboň, tak se přijďte podívat na českou komedii, jestli máte rádi české komedie, na komedii Pánský klub, ve které vytvářím roli sympaťáka Edy, majitele cykloservisu a neobyčejného proutníka. Tak nezapomeňte, přijďte na festival českých a slovenských filmů se podívat na film Pánský klub. Partnery festivalu jsou společnosti JR Food SRO a ČEPS AS.